papě. Dnes nezlovo ještě pěkně hučí v hlavě. Byla tam se mnou i má přítelkyně, jenže nevěděl jsem, že je to svině. My seděli jsme u stolu a já jsem chtěl pít kofu a pán si hrála psychovína. Ona se asi lekla a proto mi řekla, aby tady bylo živo, musíš se mnou chlastat pivo. To jsem jí měl ještě rád a tak jsem začal rychle sát. Stolu donesla pátý, tak jsem viděl všechny svatý. Vzpomínám si jeden matně, že mi bylo strašně špatně. A vzpomínám si jenom tak, že jsem byl ožralej jako pták. A ona mě pak deptala a nakonec se mě zeptala, chceš tu ještě pivo pít? Nebo se chceš radši ven projít? A tak já k její radosti souhlasil jsem s druhou možností. Mě však z toho piva rozbolelo břicho. Já nevím, co se se mnou stalo, ale se všechno kolem zamotalo. Já nevím, co jsem dělat měl, když chvíla jsem dokonce i k zemi šel. A už jsem se jí chystal políbit, jenže se mi chtělo strašně plít. Ona se císte začala potočit, jeď už ode mě nestihla odskočit. Pojďme si to totiž její čandy a to měř na zábavu jsme už nevešli a po další hádce jsme se rozešli. Proto asi taky není divu, že jsem radši zůstal věrný pivu.